vás vítám a dneska si zahrajeme Big Game. Jak můžete vidět, Bonnie už jsem pušil na 14. rank a máme tam 290 pohárku. A Big Game si zahrajeme s 8-bitem. Tak jdeme na to. Všechno máme dobrý. Tak, budu to střídat. Teďka zkusím 8-bita. Pak tam Jessie možná bude dobrá. Začneme radši Gadget. A jdem na to. Tak, Mr. P tam hodil ty svý tučňáčky. Já tam nakládám dost damage. Teďka je tady skřípnutý. Dali jsme mu docela dost damage, hlavně ten Fang teda. Ten to úplně drtí teda. Ten je mega nejetej úplně. No, Mr. P tady spamu dalšího tučňáka, hop, já je tady stunutej. Všechen damage, dal jsem ho tam teda hodně damage. Fang tady taky dělá svojí práci. Mexka nevím proč, tady asi měla lagy nebo já nevím co. A jdem na toho Lua. Tady. Hop, Fang. Teďka má velkou šanci, že by mohl dát velký damage. Já ho tady teďka trochu. On použil dobře ten gadget. Ten shield. Tak já tam hodím ještě to, ať se to T-Max chce trochu. Pomůžu. No, trochu damage tam bylo. Ten 8-bit na to není úplně špatný. Tak. Ale jsem rád, že se vám moje videa líbí. Jo. Jste úžasný, kdo na to kouká. No. Teď ten nul teda. Mě stunul. Já tam hodím moji ultinu. Tak. Teď jsem ho tam. A já jsem ho zabil. Lu je dole. Tak, první quest máme splněný, máme i odměnu, coiny, 200 coiníků, hodí se, a teď jdem dál. Tak, jdem na to. Ještě se jdbytem to zkusím, teď tady je Jessie, ta bude těžká. Jakož tým nemáme úplně špatný. Nejvíc profit tady bude ten Dynamite, když vidím, jak má shield, ten má všechno. No tak tady si, ta bude těžká. A ten Dynamite to udělá dobře, ten stunu, už má 14% dole, 16%, 19% teď. Teď tam někdo dá strašnýho damage najednou. Je tam, já půjdu odtud. Hop. Tak, trochu damage jsem jí dal, jako ten Lu byl teda mnohem lehčí než tady ta, než ta Jessica. No, jako docela jí zatápíme tady, docela jo, jakž tak, teď jsem to úplně missing. No, naštěstí tady jsou ty kaktusy, kdyby tam ty kaktusy nebyly, tak už jsem mrtvej. A teďka tam byl strašnýho damage. No, 34% má. A my jsme se tady spawnili 3, Brock a Dynamic a já ještě. Tak. Jessie je tady. Takže já to tam takhle moje... Tak, pojď, zapte to, yes, další hra je tady. Teď zkusíme teda tu Jessie. Jdem na to. Kde je, tady. Jo, mě padl ještě jeden gadget, jak jsem pušnul 24 000 pohárku, tak mi byl padl tenhle gadget a jeden ve videu. Já vezmu si tenhle, tady bude lepší. Tady někdo šikulka švec. Tak a jdeme na to. Tak. Je proti nám teda Mexka.
Tím nemáme až tak špatné. Tak, ono bude tady někde. Tak, tady bude. Nahoře. Ne, tak ona byla tady. No, chodíme tam vždycky na smrt. Hop, hop. Jesse, damage je docela dala. No, tak já jsem tam taky teda dostal. Klepec. Tyjo, tady ten. Kdo tam? Jo. Ten bude těžký. Mexka. Tu nejzabijem, to bude teda těžký. No, ten srdč si dal ten gadget. Ne, já se to netrefil. Moje střely. No. Ten search dobře. Ona tam teďka stojí, yes. Super možnost. A je dole. Tyjo, zatím sami vítězstvíčka. To je hezky. Takhle, když to půjde, to bude dobrý. Jo, to je furt tohle. No. Takhle, když to půjde. Tak já už bych chtěl být teda ta kořist. Tak nic. Ale nemusí být až tak těžká. Nesmíme být teda na sobě. Když budeme na sobě, tak ta nás v jeden moment smaže. Hop. Hop, ona bude tady. Nahoře. Tak kde je? Jo, ona je tam, když jsem to prostřeloval. Yes, další hit. Za tím šel klon. No, pár procent jsme jí ubrali, ale nic slavného. Jo, teď je docela. No, tak. Ještě tam jsem já. Au, ten klon bolí. Yes, gadget jsem tam dal, aby zpomalená. To bude random spiny. Já tam dám svůj křížek. Křížek. A, neschytal ho. No. Potni to, dej tam ještě damage. Hop, já všechny tři střely. Hop, další. Tyjo, teď 17%. To mi vypadá špatně. Yes. Pomalená. Neví co. A je dole. Paráda, parádička. Docela nám to teďka jde. Tak. Zkusíme to ještě. A jdem na to. Sandy, zase nejsem kořist. Kde už budu. No, Sandy taky nesmíme mít na sobě. Stejný případ. Ne na sobě. Jo, ne tamhle, ona se prozradila. Hop. Já jsem jí tady teďka dal docela. No. Ten, tyjo, ta bude taky těžká. A jak mám vědět teďka, kde je? Jo, ona je tady, ona nás úplně to. No tak, ta bude teda těžká s tou útinou. Bez útiny v pohá, ale takhle. To nejde. No je molt, dáme. Hop. Tak, on je tamhle. Pejska jsem tam ani hodit nestihl. Tak musíme jít. Ještě 54% má. Teďka ji musíme pošikanovat. Hodně pošikanovat. Zatím to nevypadá moc sravně. Vypadá to blbě. Tak. A jdem na to. Hop, hop. Ne. No, to bude ještě teď těžký. No, tak jdeme na něj. Teďka docela dost damage, Sandina.
Yes, tak teďka dostává, teď dostává. A je dole. Ty, já to furt vyhrávám. Ty, to už jsem splnil všechno. Jo. Takže já už to tady ukončím. Dávejte lajky, odběry a čau.